Lidé zatím ke své škodě málo využívají internetové rezervace na pardubickém magistrátu, hlavně na živnostenském úřadě. Samotný způsob objednání přes internet přitom není nijak složitý. Stačí najet na webové stránky města Pardubice a kliknout na položku online registrace. Pak už systém uživatele navede až k zadání konkrétní návštěvy úřadu. Při přijetí objednávky dostane uživatel potvrzení se všemi potřebnými údaji a obdrží kód, který při příchodu na živnostenský úřad uvede na tiskárně vyvolávacího systému a vytiskne si lístek s pořadovým číslem. Klient je zařazen do fronty a prioritně odbaven v objednaný čas. Nejen tuzemští, ale i běžci z Polska, Belgie, Skotska nebo Turecka se postaví na sobotní start pardubického vinařského půlmaratonu, který by měl mít letos absolutně rekordní účast. Zúčastnit by se ho mohlo až 1500 závodníků. Součástí celého sportovního dne bude i závod českého poháru tělesně postižených sportovců na handbajcích, nebo tzv. Lidový běh Vaňka Vaňhy. Závody si ale vyžádají uzavření průjezdu centrem města. Už v 7:30 ráno budou uzavřeny ulice, kterými vede trať. Uzavírka skončí v 15 hodin, jen třída míru bude neprůjezdná až do 17 hodin. Velmi složitý případ údajného znásilnění teď musí posoudit soudci. Případ se měl odehrát loni v září v Noubidžovské nemocnici, kde měl 49-letý sanitář sexuálně zneužít mladého pacienta. 27-letý muž je po dětské mozkové obrně odkázaný na pomoc druhých. Obžalovaný sanitář tvrdí, že homosexuální hrátky byly naprosto dobrovolné. Poškozený zase, že mu sanitář vyhrožoval, jestli něco oznámí. Pokud soud uzná obžalovaného vinným, hrozí mu 6 měsíců až 5 let za mřížemi.